Nacházíme se na stánku Jotaphone a tady máme funkční prototyp, který nabízí taktéž přední barevný displej a zadní e-ink displej, který je tentokrát dotykový. Jedná se o pokročilejší verzi vlastně stadia toho vývoje tohoto telefonu, který by měl přijít na trh ve druhém čtvrtletí. Jak můžeme vidět, zadní vrstva je v tomto případě dotyková. Cena by měla být kolem 500 euro, čili nějakých přes 15 000 cca, možná ještě víc. Tady máme ukázku, že si můžeme nastavit i samostatnou tapetu na zádech.